Dobrý den, vítejte při našem dalším povídání, které tentokrát chceme věnovat přetíženosti dětí. Přetížení je něco, co dnes běžně sledujeme v životech jak dospělých, tak dětí. U dětí jde ale o to závažnější problém, že za své přetížení obvykle tak docela neodpovídají, protože podléhají vedení a příkazům svých dospělých, rodičů, pedagogů, trenérů. O tom, co přetížení v životech dětí působí, o jeho příčinách, důsledcích i rizicích, si dnes budeme povídat s dětským psychologem, panem doktorem Václavem Mertinem. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, vy už děláte svou práci dlouhou řádku let, a tak možná první otázka, máte pocit, že přetížení je nějakým novým tématem ve vaší praxi teď v posledních desetiletích? Ne, to určitě není. To je záležitost, se kterou se můžeme setkat kdykoliv, jenom hold jsou některá období, která se novinářům hodí a tak oni je využívají. Ale děti, které byly přetěžované, no tak ty byly vždycky, nebo přetěžované, hodně vytěžované nebo hodně zatížené. Ale představa v tom počtu dětí, který máme, a je to tak zhruba 100 000 plus minus, tak představa, že to je třeba polovina nebo dokonce teda jako čtvrtina, třetina, to teda určitě není. A já sám musím říct, že když bych byl nucen si vybrat ze dvou možností, z té, kterou pokládám za mnohem běžnější, to znamená, že děti nedělají nic, že se flinkají, že se potulujou leckde, a tím, že u některých dětí může dojít k přetížení, tak bych si jednoznačně vybral to přetížení. Co podle vašeho názoru nejvíc přetížení působí? Jaké jsou jeho okolnosti, faktory? Musím říct, že bych trochu bránil rodiče, kdyby na ně někdo takhle útočil, že jsem přesvědčen, že ty důvody, proč se jim někdy stane, že to dítě přetíží, že jsou téměř veskrze ušlechtilé. Někdy to je třeba proto, že dítě projevuje zájem o spoustu věcí a oni si neuvědomí, že najednou může dojít ke zlomu a že čtvrtý kroužek je ještě docela, jako to dítě zvládne. Musím říct, že když jsem připravovala scénář pro naše povídání, tak jsem na tyhle děti tolik nemyslela. Spíš jsem myslela na ty, které se do toho přetížení dostanou tak trochu proti své vůli, nebo ani nevědí jak, a možná proto, že máme dnes takovou představu o úspěšném životě, že k němu patří výkon, přístup ke zdrojům, lepší vzdělání, prostě nějaká taková lepší připravenost pro tu drsnou soutěž zvanou život. A i když jsou ty úmysly rodičů, pedagogů, trenérů ty nejlepší, takže se prostě jenom někdy stane, že to všechno, co po dítěti chceme, přeneseme na tu výkonovou oblast a málo si všímáme toho, že to největší sebepotvrzení pak dítě přece potřebuje čerpat samo ze sebe, zevnitř. Víte, ani jeden z těch důvodů, z těch možných příčin, které jste vyjmenovala, tak nepokládám za nějaký jako patologický. Je to vždycky věc těch rodičů, aby oni si ujasnili, aspoň trochu, to někdy moc nepřemýšlejí, ale aby si ujasnili, co vlastně od života a od dítěte očekávají, a potom tomu přizpůsobují ten způsob života a vlastně i to zatížení. Jako já se nemůžu tvářit, že soutěž v dospělém životě neexistuje. Jako představa, že rodiče vychovají dítě proto, aby žilo někde eventuálně na okraji, no to si nejsem úplně jistý. Až bude dítě velké, tak ať si rozhodne, že chce žít jiným způsobem, ale rodiče podle mého soudu to jako udělat nemohou. Samozřejmě my můžeme jako připustit, že dítě je objekt jejich působení, a to já s tím souhlasím, ale já si nemůžu představit, že by to bylo jinak, že by dítě se mohlo stát subjektem. Určitě ne. Ano. To já jsem spíš narážela na to, že rodiče často reagují na to, co se o rodičovství dozvídají, když se na něj nějak připravují. Ano. Všichni jsme pod vlivem trendů a společenského toho nejmasivnějšího smýšlení. Kdybychom začali ve vývojové psychologii na samém začátku, tak ve většině knih od většiny odborníků se dovídáme, že v tom období raného dětství a předškolního života není vlastně potřeba tolik takzvaných umělých aktivit, protože dítě má vývojově nastaveno, jakým způsobem se bude
rozvíjet, má dost starostí s tím, aby se nějak zabydlelo ve svém těle, aby se seznámilo s okolním světem. Moje otázka je, kolik umělých, uměle řízených aktivit v tomhletom období dítě potřebuje a nakolik vlastně se lze spoléhat na to, že když je obklopeno láskyplným inspirativním prostředím a přiměřenými stimuly, že mu to stačí. Tak já jsem přesvědčený, že mu to nestačí v současné době, protože málo který rodič je schopen a ochoten poskytnout to spektrum podnětů, které dítě ke svému rozvoji potřebuje. Vy jste to sformulovala sice hezky, ale my musíme myslet na to, že žijeme v roce, v kterém žijeme, 2013, a že ten život má určité požadavky a že to, že já mám někoho rád, je nesmírně důležitý předpoklad. To, že s ním trávím času, to je jedna z mých důležitých zásad, že s ním dělám ty běžné činnosti, které dělám, takže když to nejde jinak, nebo když prostě se proto rozhodnu, tak je to v pořádku. Ale myslím si, že pokud rodič se rozhodne, že už v útlém věku se dítě může, bude věnovat nějaké činnosti, takže myslím, že psychologie, dětská psychologie proti tomu nenamítá. Samozřejmě, pokud se bavíme, a vy jste asi měla na mysli ty hodně malé děti, tak námitky jsou třeba proti posouvání formálního vzdělávání. To je jednoznačně. Tam proto není vůbec žádný důvod. Ale na druhé straně, já si umím představit, a každý máme nějaké osobní zkušenosti, kterými by podpořil ten názor, který hájím, že v každé rodině jsou určité aktivity preferované, oblíbené, to, co si rodiče jako říkají, že umějí. A v případě, že to nedělají, neumějí, tak si můžete říct, no jo, ale to malé dítě nemá tak velké požadavky, nemá. Ale nebránil bych. Já řeknu, co mám na mysli. No, tak jako představa, že třeba dítě se bude tak přirozeně rozvíjet s mým malováním, to teda myslím si, že ne úplně. Nemyslím si, že by mělo chodit do nějakého výtvarného kroužku, to jsem. Ale aby ho rozvíjel třeba někdo jiný, proto bych já docela byl, aby v této oblasti mu nabít ty podněty. Takže má odpověď je, že myslím si, že to základní nabízejí ty blízké osoby, zpravidla rodiče, sourozenci, prarodiče, nicméně námitky proti nějakému umělému v uvozovkách obohacování, to bych teda rozhodně neměl. Tak ono jde asi vždycky o to, jakou podobu toto umělé obohacování bude mít. Máte nějaký námět, v jakém věku začít a jaké aktivity pro dítě vybírat? Myslím, že bychom měli ještě říct, že jde ještě o míru. Jo, že dítě unese lecos, dokonce i když vůbec o to nemá zájem, ale někdy po krátkou dobu. Že jo? A to zase, se pořád vracím k tomu, ale mně se zdá, že je škoda, abychom dítěti, když k tomu existuje příležitost, mu určité podněty třeba nenabídli. Tím jsem neřekl, že ho k tomu musíme nutit a že z něj budeme dělat Mozarta. A to je odpověď na vaši částečná, třeba už na tu první otázku, tak jestli já se nepletu, tak jeho, on už tam vysedával u toho nějakého piana nebo u něčeho x hodin ve věku velice útlém předškolní. No kromě toho se říká, že Mozartovo štěstí do značné míry spočívalo nejenom v jeho talentu, ale i v osvícenosti jeho otce, který měl skutečně schopnost ve svém dítěti všechny ty hřivny nějak zúročit. No, a také se říká, že vlastně těch Mozartů po světě možná běhá srovnatelně, ale těch otců Leopoldu je velmi málo. Že vlastně těch rodičů, kteří by ten talent dokázali najít, tolik není. Já bych teda samozřejmě namítal obecně, jako dětský psycholog proti tomu Mozartovi i dneska. Ale samozřejmě přišli bychom při tom mém přístupu o Mozarty a o podobné. Myslím, že bychom měli nechat přenou výjimečně na dané děti a ne. Mluvit o... Já si myslím, že teď jste použila tradiční pojetí nadání, ale dneska se používá mnohem dynamičtější. To znamená, že je určitá pravděpodobnost, to bych zas nechtěl úplně jako popírat, že jsou mezi námi rozdíly. Ale představa, že se narodí hudebně třeba netalentovaní, jo, kteří to jsem ale neřekla. Já jsem opravdu neřekla. Měla na mysli ano, jenom možnosti, ale které to měl. To je to tež. Jestliže přijmeme, že nejsou vlastně netalentovaní, tak se nám to celé posouvá a my vidíme v každém
ty možnosti, které tam jsou. Samozřejmě já uznávám, že takových prostě těch mimořádně těch asi... Tam a vy jste hlavně sám mluvil o tom, že tyhle ty hodně talentované děti to obvykle také umí dát najevo tím zájmem, tím, že po těch věcech sami jdou. Když nedáme podnět, tak mi na to vůbec nepřijde. Abychom neodběhli od našeho tématu, neodběhli. Ještě bych vám namítla, že malé děti v tom raném a předškolním věku přeci jenom potřebují hodně pracovat se svými smysly. Dokonce existuje takové úsloví, že pro děti tohoto věku nemá smysl, co ve smyslech není, co těmi smysly neprochází. Nám dneska hodně situaci mění proměna dětských her, proměna dětské zábavy, protože elektronická média, obrazovková zábava je něco, co vlastně tenhle ten dosavadní způsob hry zásadně mění. Redukuje, že jo? A zároveň vidíme, že dětem ubývá možnost pobývat nerušeně venku, lézt po stromech, překonávat nějaké bariéry tím, že si přírodu sami zkoušejí podmaňovat. Navíc mají stále dospělého za zády, protože se dnes už rodiče bojí ty děti jen tak nechat jejich spontánnímu hraní. Moje otázka zní, jak se dětská hra proměnila a co v ní dnes chybí? Tak vy jste si částečně odpověděla v té otázce, takže určitě se ta hra jako proměňuje a zmínila jste oba aspekty, z nichž ten první, to znamená zmenšení možnosti volného pohybu. To vkládám za významné, protože předškolní dítě, kdybych to měl říct hodně jednoduše, tak ono není verbální. Nebo primárně není verbální, přestože ten jazyk probíhá bouřlivě, ten rozvoj. To je to, ale, co jsem měla na mysli. Ano, já jsem tomu porozuměl, ale ono je primárně pohybové. To znamená, že my pokud nerozvíjíme ty pohybové dovednosti, a teď to myslím opravdu na té úrovni, co zvládnu já, nebo vy, nebo kdokoliv, tak se mi zdá, že, a nejenom samozřejmě mě, že to není úplně jako šikovné. Jsou autoři, a nemusíme jim plně věřit nebo souhlasit, ale oni říkají, že když to otočíme, protože vidíme, jak to dítě začne mluvit a teďka my jsme nadšení, že jo, tak to je to naprosto logické. A opomíme tu stránku pohybovou, že vlastně něco narušuje v jeho vývoji, že mu škodíme. Já nevím, jestli bych byl až takhle radikální, ale rozhodně malé dítě by mělo lítat co možno nejvíc. Vy jste řekla ovšem i tu druhou stránku a to je, že dřív i malé děti tak se někde jako pohybovali víceméně podle svého, nebo tak někde tam byli ty starší sourozenci, že bylo jich asi tenkrát dost. Když to dneska je naprostá většina aktivit, která je pod dozorem těch rodičů. A rodiči řízených do určité míry. A rodiči do určité míry řízených. Já si myslím, že tohle se nezmění. Že není, to už není cesta část, zpátky. Já myslím, že není cesta zpátky, protože se změnila, řekl bych, ta krajina, ve které my žijeme. Nechci, tady má cenu jako připomínat vlastní dětství, ale my jsme vyšli z baráku a hráli jsme tam fotbal, hokej, žádný auta, když výjimečně jel pošťák nebo někdo, a to není tak dlouho, že jo, no tak jsme prostě počkali na chodníku, že jo, a to dneska není možné. A dokonce i na té vesnici to je mnohem složitější, protože těch míst, kde by mohlo dojít jako k úrazu, kromě přírody. Že jo, no, výzkumy paradoxně ukazují, že městské děti jsou na tom lépe než ty venkovské často. Právě protože mají větší možnost nějakých aktivit, kam je rodiče mohou poslat. Možná to je taky tím, že městští rodiče si mnohem víc uvědomují to, že v tom městě to je složitější, takže víc rodičů i na to dbá. Nejenom kontroluje, ale dbá na to, aby ten pohyb tam byl. Takže my se k tomu dostaneme, ale patrně, ale ono i vlastně dřív bylo možné, aby třeba instituce, školka, zařízení Pionýr, nebo prostě skauti, nebo tak vlastně ty podmínky třeba pro rozvoj pohybových aktivit dítěte byly mnohem volnější. Dneska je to všechno jako svázané, čemuž rozumím. No ale prostě má to určité negativní souvislosti potom. Já bych se přeci jenom ještě vrátila k té výkonovosti a k tomu zaměření na rozvoj intelektu, který má dnes v mnoha ohledech prioritu. Já jsem se třeba setkala s tím, že někteří rodiče mají pocit, že taková hra
pro dítě typická, kdy to dítě vlastně až trochu vypadá, že lelkuje, že se jenom noří do svého světa a sedí a hledí, anebo si s něčím drobně hraje, je pro některé rodiče hůře uchopitelná, protože mají pocit, že to dítě vlastně nic nedělá. Tak bych se ráda zeptala na význam těchto stavů mysli dítěte, kdy dítě ponecháme jemu samému. Kolik takového času a proč dítě potřebuje? Tak jenom bych chtěl ale říct, že to bylo vždycky. Vždycky, když dítě dělalo něco, co rodiče čemu nerozuměli, si četlo, si hrálo, tak dokonce někdy i kvůli tomu chodili, a ne ve výkonové společnosti, ale v té dřívější. Oni měli pocit, že to dítě je blázen, protože ono si furt jezdí s těma autíčkama sem tam, že jo, pak položí tohle jedno, veme druhý a zase jezdí sem tam a oni už měli pocit, že to nemůže být v pořádku. Takže já bych nechtěl říct, že to je spojeno výlučně s tou výkonovou společností, ale ta to možná zesiluje, to bych jako připustil. Ale vy jste se ptala na něco jiného, ono to platí i pro nás. Jako pro dospělé, že občas si říkám, abych měl něco dělat. A to není, že bychom byli líní. Prostě ono to nejde. A teďka co děláme? No tak třeba, a v této chvíli to nezavrhuju, tak koukáme na tu televizi. Vůbec nevíme, o co tam jde, ale my relaxujeme, že jo? Takže u dítěte to platí mnohonásobně. Vy asi víc máte na mysli ty menší děti, ale kdybych začal třeba od adolescentů, pubescentů, tak tam leckdy rodiče říkají, protože to slyšejí, že jo, nebo platí účty za telefon, ona s tou kamarádkou a oni povídají takový šílený nesmysly. Ale když se na to podíváte, a teď je jako nezaujatě, neplatíte ty účty a není to vaše dcera třeba nebo syn, tak vy vidíte, že vlastně oni se tam učí určitý komunikační vzorce a teďka to opakuju, aby se to zafixovalo. A když půjdeme k těm menším dětem, tak já jsem nedávno zažil s vnučkou 3letou, že jsem jí jako říkal, udělej si kotrmelec. No tak jsme zkoušeli kotrmelec, no moc to nešlo, ale to nevadí, to je v pořádku, pak jsem musel dělat já. A potom všechna autíčka, úplně všechna autíčka, jedno po druhém dělala kotrmelec. Jak já tam u toho seděl, ale to je důležité cvičení. Takže já jako pokládám za důležité, aby dítě mělo příležitost k tomu, aby si mohlo dělat, co chce. A když tam mezi to patří, jako z našeho pohledu, nedělat nic, tak si myslím, že to není ztracený čas. Ono, i když si vezmeme, kdybychom přešoupli se někam jinam, tak ve chvíli, kdy se třeba začne bavit o snech nebo o noci, no tak taky nedělám nic, že jo, nejsem, ten výkon není veliký, ale přesto se má za to, že to je důležité, že nejenom, že odpočíváme a že regenerujeme, ale že ten mozek pracuje, takže i při těchto jakoby hloupostech ten mozek není vypnutý, takže je důležité. Já na rozdíl od vás pracuji v poradně víc s dospělými než s dětmi a když se bavíme o přetížení, tak se někdy setkávám s jejich pocitem, že to přetížení znamená, že jejich vlastní život se jim tak trochu někam ztrácí, že vlastně mají tolik úkolů, tolik povinností a tolik různých zadání, že už vůbec nemají čas na to, aby mysleli sami na sebe. Vy jste hovořil o té relaxaci před televizí. Tam samozřejmě můžeme vyslovit obavu, že přeci jenom ty obsahy, které z té televize přicházejí, nemusí tu úplnou relaxaci umožnit. Já teď směřu zase zpátky k tomu úspěchu, který je samozřejmě s naší představou o tom, co pro něj máme udělat, dosti spjat, nebo ta představa je s tím dosti spjatá. Jakým způsobem rodičům zprostředkovat informaci nebo je vlastně přimět k tomu, aby se více zajímali o to, že součástí spokojeného života, kde s tím přetížením umíme nějak zacházet, je taky to, že rozumíme svému vnitřnímu světu, že máme přístup k emocím, k prožitkům a že si určité věci dokážeme vlastně sami pro svůj život obhájit, navzdory tomu, že v našem okolí to je všechno v nějakých jiných obrátkách. Tak těch cest samozřejmě je víc, ale někdy, abychom nezačínali až na tom konci, jestliže ta společnost reálně je spíš nastavená na výkon, jestliže škola, ta je přece nastavená na výkon, no, tak jako nechtějme, aby ten rodič připravoval dítě pro něco a věděl, že tam obtížně
problémy bude jako uspívat. Takže já rodičům rozumím, já sám, a znova říkám, možná se k tomu dostaneme, ale dneska, kdybych to měl říct úplně radikálně, tak bych viděl jako tu školu skoro úplně jinou. Jo? Vy to směřujete k úspěchu, ale úspěch je, že když vy mluvíte, tak já mlčím, že se na vás koukám, že vás poslouchám, že se snažím vám porozumět a tak dále. To je přesně to, co mám na mysli. No já to vím, ale to se nikde neučíme. To je jako schovaný pod tou kapitolou výchova a to se zatím pořád nechává na rodičích. A to je správně, to nenamítám, ale škola se někdy tváří, jako že to jí tam vůbec nepatří. Já myslím, že proto tady se tak snažím vlastně se vás ptát na to, co v této věci rodiče mohou udělat, protože se domnívám, že oni jsou asi jediní, nebo ti hlavní v životě dítě, tak kdo toto mohou ovlivnit. Ta škola, jak jste řekl, ta na to moc nedbá, nemá na to kapacitu. A ty kroužky orientované na výkon, ať už ve sportu, v hudbě, tam vlastně taky často pro to prostor není. Ano, vy to říkáte dobře, ale systémové opatření je, že úspěch je přece i to, že si budeme rozumět třeba, že jo? Že spolu vydržíme buď v práci nebo v partnerském vztahu delší dobu, než je realita, ale to se musíme učit. Škola je příprava pro život. To znamená, škola musí tyto věci také učit, já bych řekl téměř výlučně. Když to vemu, jako podívejme se na média, tam se dovíme skoro všechno. Ty znalosti, ty tam jsou, a byť se zpochybňují někdy, ale jsou tam. Ale to, jak vás mám poslouchat a jak mám to říct, abych vás nenaštvala, přesto abych vám to řekl, že... A nebo když mě naštvete, abychom se přesto dokázali jasně, se usmířit. Ale já vás nechci naštvat, tak abych to řekl tak, abych vám řekl, co chci, ale přitom, aby jsme mohli dál komunikovat. To je strašná práce se to naučit. Rodina je nesmírně důležitá, ale jako netvařme se, ve škole jsou odborníci, tak jako by měli tyhle věci akceptovat. Takže rodina je pro mě důležitá. I v těch mých knížkách, jako to je na prvním místě, ale na druhé straně, jako očekávat, že ten, já nevím, milion rodičů, že se jako všichni předělají, kdyby se změnila škola, to je jednodušší pro stát, posunula, tak si myslím, že rodiče se zase budou přizpůsobovat. Já se jenom trochu obávám, že když budeme čekat na systémovou změnu, tak nám mnoho generací odroste, nebo minimálně teda... Souhlasím. Moje první věta byla, že těch cest je vždycky víc a všechny jsou podle mě možné a my musíme využívat to, co jde a co je nejbližší. Pokud rodiče jsou ochotni vnímat to, co jim říkáme a rodiče malých dětí podle zkušeností jsou ochotní vnímat. Rodiče starších dětí už ty tak jako to chtějí rychle vyřešit, ale ty už tolik nevnímají. Ale u malých dětí jo, tak já s váma naprosto souhlasím. Ano, proto možná mně to přijde jako až banální to říkat, ale ty moje zásady, ty jsou velice jednoduché. Buďte s dětma, co to jde, jesle, pro Boha. Mateřská škola jo, ale na kousek. Jo, jenom na kousek, takový doplněk. Dobrý, úžasný, ale doplněk. Buďte s dětma. Druhá věc, dělejte s nima co nejvíc. No co můžu dělat já jako rodič? Můžu opravovat auto, můžu vařit, můžu kopat na zahrádce, můžu mít kopat s míčem, jezdit na kole. To znamená běžné činnosti. Učte dítě, aby to zvládlo. Podporujte ho, dovolte mu zažít úspěch. A to je všechno. I když já jsem řekl teďka takové ty činnosti jakoby věcné, ale ono s tím souvisí, že musíme s tím dítětem mluvit. My mu to musíme vyložit, my musíme takhle na něj koukat, aby jsme viděli, že on nám rozumí třeba. Čímž vlastně docházíme i k tomu, mluvili jsme na začátku o tom, že přetíženost je dnes přítomna jak v životech dospělých, tak dětí. Že dospělí dostávají prostřednictvím výchovy svých dětí příležitost zapřemýšlet i nad svými vlastními potřebami. A tím, že s dětmi jsme, tak troufám si tvrdit, máme veliké štěstí, protože děti nás upozorňují, že není to jediné v životě, co ten život činí úspěšným. Ve chvíli, kdy jsme na to trošku nastavení, že to takhle budeme číst. A myslíte si, že nás děti k tomu přirozeně nastavují? Ano, když nás nastavují, ale vždycky je, to máte jako s knížkou. Musíme ji otevřít, abychom poznali její obsah. Protože jinak budeme říkat, no jo, no tak oni se ještě hrajou, ale počkej, až přijde ten život.
až půjdeš do školy a až potom tam ti to teprve začne. Tohle je takový to hraní. Možná ještě na závěr úplně prakticky, jak poznáme přetížené rodiče, přetížené děti, jak byste pojmenoval ty symptomy, podle kterých mohou rodiče poznat, že třeba by bylo dobré někde trochu ubrat a někde zase naopak přidat v těch dvou sférách, které jsme tu nastínili. My už možná, jak jsme o tom mluvili, tak a jestli ne, tak já to řeknu. Jednoznačná hranice pro to, že já nevím, 3 kroužky dobré, 5 jednoznačně špatných neexistuje. To znamená, snad bychom mohli se řídit takovým určitým obecným povědomím a tam bychom určitě v běžné komunitě k 5 kroužkům nedospěli. Tam si myslím, že by to byl tak průměr 1, protože je řada míst a řada dětí, které nemají nic. To znamená 2, 3 možná. Dál to znamená vnímat i to okolí, protože ta jako obecná moudrost nemusí být nejmoudřejší, ale přece jenom něco vypovídá. Druhá jako věc je vnímat to svoje dítě. To znamená, jestli mu zbývá čas na to, aby, když jste jí kritizovala trošku, tak kouklo na televizi, aby si mohlo pohrát, aby mohlo dělat prostě to, co chce. Že jo? A jestli mu tam nezbývá nic, tak to je určitý signál. Další věc je, ve chvíli, kdy se začnou objevovat takové ty signály, a jestli by třeba nemohli jít radši s babičkou, nebo jestli, že teď mě to jako začne bolet bříško, to, co známe potom třeba ze školy, tak třeba to bude v mírnější podobě, ale a že pan trenér nebo paní učitelka, že mají něco ošklivýho, že jo, třeba, tak to bychom měli také vnímat, že jo, takovéhle signály. Asi u dětí nebudeme, my s tím moc nepracujeme, ale se syndromem vyhoření. U dospělých to někdy máme jakoby jednodušší, že jo. U těch dětí ono to tak není vidět, ono nemusí chodit rádo na angličtinu a prostě už toho má moc a angličtina ještě musí fidlat na něco a ještě tamhle jako cvičit na míči nebo něco. A potom to skončí a ono je jako křepelka, že jo, takže my si říkáme, on je línej, on to nechce dělat a je chyba na něm, ale ono může být jako přetížené. Takže takovéhle signály bychom měli vnímat. A pak bychom si taky měli říct to, k čemu vy jste možná mě tak jako tlačila, já jsem nedostatečně reagoval, že v tom útlém věku se nemusíme bránit mimo rodinným aktivitám, ale nijak bych je nepreferoval, nenutil ty rodiče. A druhá věc je, to jsme se vůbec nezmínili, někdy to přetížení vznikne z jednostrannosti. Ne u toho Mozarta, tam to asi nebylo, ale u většiny z nás, když máme možnost střídat činnosti, teď nedělám nic, teďka nebo dělám něco, co mi je příjemný, a teďka zase teda chvíli musím dělat, co, k čemu mě i trochu donutili ty rodiče, ale netrvá to moc dlouho a já jim rád vyhovím, že jo, tak nejsme tak rychle unavení, jako když prostě v té škole musíme sedět nebo někde a teďka celou dobu. To si neuvědomujou, samozřejmě děti vůbec ne, ale že třeba ten problém těch různých notebooků a toho učeho, že je právě v té jednostrannosti. Jinak bych třeba úplně nenamítal, ale tam nenabízej tu pestrost, co dítě potřebuje. Takže i tohle by měli rodiče vnímat, aby umožnili dítěti jako prevence, řekněme v uvozovkách toho vyhoření, přetížení, tu maximální pestrost. Tak mám takový pocit, že jsme se na závěr přeci jen vlastně docela shodli, že ten výkon nemůžeme nikterak umenšovat. Je dneska potřebný, je potřeba se na něj trochu soustředit, ale vedle něj v rámci zachování rovnováhy bychom měli myslet i na ryze vnitřní prostředí, které s výkonem mnoho společného nemá, protože tam spíš přicházejí ke slovu takové skutečnosti, jako je sebepřijetí, nějaký pocit smyslu. Aspoň základní vnitřní harmonie. Ano, já myslím, že jsme se jako shodli a pokud rodiče přijmou, že se svým dětem budou věnovat, tak se tam vejde obojí. I ten výkon, i to, že se budu věnovat rozvoji toho já a sociálnímu cítění. A já nevím všemu, co jsme ani nezmínili, ale musí tam být to první, že dítě je skoro na 24 hodin. Já vám, pane doktore, děkuju. Naschledanou. Já taky děkuju za pozvání. Naschledanou.